dvě chatky, dva různé světy. Jsme zatím najdělej, jako jsme byli na chalupe. Jsme v Maďarsku. A každý stojí za to. Celé dílo je Eliškyné. Čím se liší relaxace, herečky? Já nedokážem oddychovat. A architektky. Kde hledáš ty věci, Nikolec? Oni se tak predo mnou objavují. Na chalupě v neděli v 16.50 na Joy Family.